po téměř 15 letech se podařilo čtvrtému městskému obvodu v Plzni prosadit a následně realizovat rekonstrukci v okolí objektu nákupního střediska Norma v Doubravce. Myslím si a potvrzují to i, i, obyvatelé, kteří dokonce poslali několik děkovných dopisů na úřad, což se mi teda stalo poprvé, co jsem v úřadě, že je i veřejnosti tahle úprava velmi vnímána. Rekonstrukce území v Doubravecké části Plzně zahrnuje plochu ohraničenou ulicemi. Na dlouhých, ke špitálskému lesu a ke kukačce. Toto území tady to bylo v havarním stavu, v podstatě tady byly nějaké výtek bazénku ze 60. let, rozpadlé chodníky a byly tady problémy se sítěma, vlastně co, co, byly, co byly v terénu. To všechno se odstranilo, zachovala se socha, to, jsme, to byla velká debata o tom, jestli zachovat sochu nebo nezanechat. Nakonec jsme říkali, že to není nic tak strašného, co by se musel odstranit jenom díky tomu, že to je zbytek po bývalém režimu, takže to zde zůstalo. Původní rozpočet stavby činil kolem 4 milionů korun. Nakonec se podařilo snížit náklady zhruba na 3 miliony, včetně DPH. Chci ale říz, že pro obvod to znamenalo ještě menší zatížení, protože došlo dohodu s městem, kdy město vlastně více jak polovinu té investice zainvestovat ze svých prostředků. Byla to nějaká kooperace, kdy my jsme platili projekt, oni platili pak zase část realizace. A je to takový ten způsob, kdy si myslíme, že se dá s městem spolupracovat. Že jsou to projekty, na které si obvod nešáhne ze svých peněz, lidově řečeno, ale když se domluví s městem, tak je schopné tyto projekty realizovat podle vůle vodu. Rekonstrukci se podařilo dokončit za přibližně 6 týdnů. To území je možná významné tím, že Teď se stává takovým jakoby centrem této lokality. Je to vidět i z počtu laviček. Když je hezké počasí, což dneska teda je trošku pod mrakem, tak přesto, že to je tak krátce tady, tak tady je plno. S druhou etapou rekonstrukce, která bude zahrnovat realizaci parkovacích míst a další parkové úpravy, by se tady mělo začít v polovině příštího roku.